Už během prvního ročníku mě obor začal velmi bavit. Zjistila jsem, že to není jenom o řeznické práci, ale že se ve škole dozvím spoustu zajímavých věcí o biologii, anatomii zvířat, o chemii, o zpracování masa, o historii řeznického oboru. Můžete pracovat ve výrobě uzenin, na balírně masa, můžete výrobky a uzeniny prodávat, nebo můžete pracovat jako obchodní zástupce. Pokud se rozhodnete, můžete samostatně podnikat. Po vyučení jsem nastoupil Globusu v Praze v Čakovicích na pozici míkače. Snad mi to vyšlo, dostal jsem laso na pozici vedoucího. A teď už jsem 4 roky vedoucím v Plzni. Mám na starosti vše od příjmu masa, bourání, výrobu uzenin a prodej. Tato práce je dobře ohodnocená a dává mi spoustu možností. Vyučil jsem se v Brně na Karbulce, kde jsem se naučil zpracovávat surovinu od A až do Z. Po 3 letech učení jsem se dostal do firmy Steinhauser. 3 roky jsem zde v této firmě dělal a po pilné práci jsem se dostal na pozici vedoucího bourárny a expedice. Obor řezník uzenář by určitě všem doporučil z toho důvodu, že se člověk u té práce zasměje, skvěle nají a příjemně schladí. Vyber si nejlepší školu na této stránce a za 3 roky tě vyplatí zlatem.